Koupil jsem kozu, nemám kozu, včera mi pošla na virózu. Kdybych koupil kozla, taky by mi chcip, takový jsem cip. Do prdele práce třešeň v rohu zahrady roky mi nesla. Letos úroda na polovinu klesla, že prý špačci, já ti dám špačci, snědí spolu občané. Do prdele práce dřu jak mezek ve zbrojovce, ve volném čase za barákem chovám ovce. Neuvít chová rybky v akváriu, má na kontě mega a já nic. Do prdele práce moje stará, škoda slov, takový malý Suvorov. Jak mi lískne, tak to třiskne, jak když od traverzu buchne těžký kov. Do prdele práce starší dcera, robí v Londonderry. Mladší čeká děcko, ale neví s kterým. Synek sedí, mobil hlupy, nechal se chytit. Do prdele práce Topolánek, jasné jak facka, jezdí v plavkách do Chorvatska. Já tak můžu na horní splav do Lídečka, tečka. Do prdele práce na posraného, i hovno padá. Tady je těžká, jaká smysluplná rada. Nejlepší bude odložit banjo a zajít na jedno. Do restaurace tak já jdu, přijdu tak kolem 10.